ještě jednou vítejte. Přejeme vám příjemný, dobrý, velice milý a skoro bych řekl lahodný večer. Jsme rádi, že jste přišli, moc si toho vážíme. Dámy a pánové, Hynek Tom! Padá kuře sníka krám, kdy hodlí, co hoč má, nikdo tam nikdy neruší, hodlí rošvátek neruší. Přes ten zaskocený masně, lítají mouky jak prasně, sedají na kýdy až pětáčky, a po nich trhá se káčky. Jednou se nešpatnou chvíli, on si padá do cíly, se krky na mouku letící, ta rána odhodí smrtící. Naštěstí zároveň kejpa, takže jí zcela jen štrejpa, lékla se taky to dožral. Yes.
Jardo, Jardo, Trenta mene, trenti se lancia.